Setínská nemocnice uvádí Pod kloboukem Podcast pro zdraví z Valašska Vítám u mikrofonu reprezentantku České republiky v ledním hokeji, účastnici zimních olympijských her 2022 a také studentku v Setínské zdravotnické školy Sáru Čajanovou, která právě absolvuje praxi v naší nemocnici. Ahoj Sáry. Zdravím všechny. Jak náročné je skloubit studium maturitního ročníku, praxi v nemocnici se sportem na vrcholové úrovni? Tak vlastně už od základní školy jsem musela skloubit nějak hokej ze školou. Teďka je to o hodně těžší, protože tam jsou praxe a teďka maturita, že čtvrtý ročník maturita. Byla tam olympiáda, takže velká příprava na ten největší sen, kdy jsem kdy měla a všichni ostatní taky. Takže, takže je to takový teďka náročný rok, velmi náročný rok a maturita to musím zvládnout nějak, abych se zase mohla posunout dál a čeká mě Švédsko po škole. Takže když bych jako nějak nezvládla maturitu, tak bych tady musela zase nějak přetrvávat. Co to znamená, čeká mě Švédsko? Budu podepisovat smlouvu, teďka ještě to je taková neoficiální, ale mám nachystanou smlouvu a budu tam rok až dva. Zatím. Dříve byl hokej považován za typicky mužský sport. Jak je tomu dnes? Setkáváš se s údivem, když se zmíníš, že hraješ hokej? Tak když to řeknu někomu, kdo se v tom moc nepohybuje, tak je takový udivený, že holky hrají hokej, co to je jako mužský sport, ale kdo se v tom pohybuje, tak už to bere jako, že to prostě je a akorát v Česku to tady není moc jako známé spíš ve Švédsku, v Americe taky si myslím, že už v těch ostatních zemích je to víc jako známější, ten ženský hokej. Ale samozřejmě chceme a díky olympiádě si myslím, že se to tady víc rozvědne. Setkala se s nějakým údivem, když si řekla, no a chodím trénovat a a byla jsem na olympiádě jako hokejistka, divil se někdo? Včera jsem zrovna jela trolejbusem do Zlína. Pán se mě zeptal, proč mám jako díravé kalhoty, jestli, jestli tak chodím zimně a já říkám, že jo, že se na to zvykla, že hrou hokej. on na mě tak jako začal hledět a zeptal se mě, jestli jsem byla na olympiádě. A já jsem řekla, že jo a ten pohled byl neuvěřitelný. Jak moc nebezpečný je tento sport? Dáváš na sebe pozor a jak se na to díváš jako zdravotník? Upřímně hraju s klukama, takže je to ještě o to víc fyzicky náročnější pro ty holky. Když v tom zápase dávám pozor, tak se mi stane ještě víc něco komplikovanějšího, než kdybych si pozor nedával. Takže hraju tak že nepřemýšlím nad tím, co by se mi mohlo stát. Nad tím nesmíš přemýšlet. Mm -hmm. A už jsi měla nějaký úraz? Nic zlomeného, nic moc vážného. A musím, musím zaklepat. Musím zaklepat. <laughs> Ale nevím, třeba na táhle vazy v ramení v kolení mám, takže nic jako vážného. Už se využila služeb tady našeho valašského zdravotnictví? E, několikrát jsem byla tady na rengenu, ale právě to byly jenom takové náraženiny od puku, takže nic jako žádné zlomeniny. A jak se k tobě chovají na ledě kluci? Je to velmi individuální. Jako kámoši, co se tak s klukama známe už fakt dlouho, od malička vlastně, tak uh, vždycky se o mě třeba tak u mantinelu opřou, že jako nejdou do mě, ale někteří kluci fakt hrajou bez hlavě i k holce. A tím tuplem, když jsem holka, tak do mě ještě víc jdou. Je to fakt individuální, no. je to na tom klukově, jak si to takže nějaké gentlemanství se tam u nich neprojevuje. Jo, jako objevuje se tam <laughs> málo kdy. Záleží taky, co jim trenér řekne v kabině. Chtěla bys, aby se k tobě chovali jak ke slečně, nebo naopak právě, aby tě brali jako sobě rovného na tom ledě? Asi sobě rovného. To je prostě hokej, dala jsem se na něho, hraju s klukama, ale zase, aby to nebylo takové, nevím, sebestředné no, od nich, že do mě jako tím tuplem víc půjdou a půjdou na ten let, že mě chcou zranit. To, jako, to není správné. Ale taky ti to nemůžou dát zadarmo, že? No jasné. <laughs> Slyšeli jsme, že se nezabýváš jen ledem. Jaký je rozdíl mezi hokejem a kolečkovýma bruslema? Máš na svém kontě nějaký úspěch v této oblasti? Tak vlastně já jsem začínala na kolečkových bruslích už od sedmi let. Ten inline se v Česku hraje dva měsíce v létě takže to je krátká záležitost a vždycky je to tak na pobavení spíš a z reprezentací jezdíváme na mistrovství světa a i na mistrovství Evropy. Byla jsem konkrétně na dvou mistrovstvích světa, to jsme skončili druhé a byli jsme na mistrovství Evropy tam první, to bylo v Česku 2017, mám pocit. Boskovici, tak to jsme vyhráli. To jsou taky velké úspěchy, které je nutné zmínit. Gratuluji. <laughs> Děkuji. Jaká byla tvá reakce, když ses dozvěděla, že si uspěla v kvalifikaci a pojedeš do Pekingu na olympiádu? Tak my jsme měli takovou neoficiální nominaci, což bylo tak asi před Vánocema po té kvalifikaci. A jako jak se zmínil ten trenér před dvouma rokama, tak jsem měla pocit, že mám větší šanci se tam probojovat, když jsem nejmladší v Ačku teďka celý rok nebo ty dva roky jsem se tak udržovala, že se mi jako celkem dařilo. Byla jsem vytížená na ledě hodně a když jsem nejmladší, tak to je o to větší jako pocit úspěchu. A jak přišla neoficiální, poté oficiální pozvánka, tak to bylo něco neskutečného, že se mi to fakt povede. V jaké si byla situaci, když se dozvěděla už to do konečné rozhodnutí jedu do Pekingu na olympiádu? To bylo takové zvláštní, protože nás čekali testy ještě na covid a to taky mohlo rozhodovat, takže jsme byli furt takové Nervózní z toho, jak to vlastně dopadne. Tři testy před odletem jsme měli a vlastně každý den pak v Pekingu. Takže to bylo takové furt nervózní, ale jak už jsme odletěli, tak to bylo už dobré. Jestli tam něco chytnete nebo ne, to už. V jaké si byla situaci, když se dozvěděla z té zprávy v tom telefonu, že jedeš do Pekingu na Olympiádu? Tak byli jsme ve škole, seděli jsme, měli jsme volnou hodinu, seděli jsme v badatelně a zrovna myslím, že to dávali někde na stránkách Instagramových a myslím, že milujeme hokej, se ta stránka jmenuje. A tam byla právě naše nominace a viděla jsem tam své jméno, tak jsem byla taková šťastná a všichni děcka, co tam se mnou byli, tak říkali, co je, co je, co a já říkám, jedu na olympiádu. Co na to říkali? Říkali, že by se to věděli už od začátku, že tam pojedeš. Jak se připravovala na tuto příležitost? Připravovala Celý život jsem se na to tak připravovala od děcka, ale jak už se to tak blížilo, tak jsem se snažila připravovat co nejvíc. Měla jsem fakt štěstí, že jsem hrála s klukama dorost extra ligu tady a čtyři roky, takže to mě hrozně moc posunulo hrát s klukama a ještě takovou jako nejvyšší soutěž. Takže to mě posunulo, pak tam nastal problém vlastně před tou olympiádou tu sezónu, že už jsem tam nemohla hrát, že jsem musela jít pryč, tak jsem odešla do Valmezu, do New York, a tam to bylo taky skvělé, protože mě vlastně nechávali hrát furt zápasy. Furt jsem byla na ledě, takže příprava skvělá pro mě. Takže častější zápasy i častější tréninky? Jo, samozřejmě tréninky. Bylo to náročnější pro to tělo? O, já si myslím, že moje tělo už je jako na to zvyklé, takže <laughs> trénovat pětkrát v týdnu a plus nějaké dva zápasy v týdnu. To znamená, jestli správně počítám, tak každý den si na ledě? Jo, každý den na ledě. Kolik hodin? Třeba hodinku trénink a plus hodinku suchou. Co na tobě zanechalo největší dojem z Olympiády? Největší dojem zanechal na mě asi poslední zápas s američankama. byla to pro nás vlastně premiéra celková na olympiádě a taky premiéra hrát proti Americe, což se nikdy jako nestalo. Jak na to vzpomínáš teďka? Jaká, jaké z toho máš emoce? Jaká tam byla nálada nebo jakou náladu si s tam dovezla? Jako hodně smíšené. Jako extrém smíšené. To jako skvělý pocit, že tam jsem byla, že jsme tam všichni byli, že se nám to povedlo se tam dostat. Na té olympiádě to bylo takové už zvláštní. Na začátku jsme vyhrávali, potom jsme prohráli dva zápasy ve skupině, což jsme byli takové zklamané a už se to tak jako vezlo i na leda v týmu. Pak jsme šli na tu Ameriku a tam jsme nechali na ledě všechno, co se nám jako hodně povedlo ten zápas. Můžeme být na sebe píšní. Jak na tento úspěch reagovalo tvé nejbližší okolí? Tak oni mi jako nějak od začátku věřili, jak jsem se dostala teďka do Ačka, tak uh, říkali, že se tam udržím, že na tom mám a kdyby jako cokoliv se stalo jako nepozitivního, jak se to řekne? Negativního. <laughs> negativního. <laughs> uh, tak, uh, že já to nevzdávám a Ať jdu za tím cílem, podpora neskutečná, doma, rodina, kamarádi, všichni okolí. A spolužačky, kámošky ve třídě? Jo, tak ty hlavně a paní učitelky a pan ředitel taky samozřejmě. Byla podpora i ze strany školy? Jo, samozřejmě, to hlavně velká, že, že mě pouštěli na akce v průběhu těch čtyř let, což si za to hrozně cením. Nechci teda úplně prozrazovat, kde bydlíš, ale zajímalo by mě, jak na to reagovala obec, ta dědina, ze které pocházíš? K, jak mi bylo 19, tak jsem dostala takový dárek, že na tu ceduli Lhocko se tam dalo olympijská vesnice plus moje číslo a nějaké obrázky, ty kruhy a hokejky. To byl asi nejkrásnější dárek, který jsem kdy dostala. To si zaslouží pochvalu uh, najznámy, plus uh, to vymysleli další ti obyvatele, kamarádi, taková skupinka. To mě hodně překvapilo. Byli pišní na svůj Byly hrozně. <laughs> Svým sportovním úspěchem si udělala velký dojem. Už si poskytla mnoho rozhovorů, dokonce jsem viděl, že se ukázala v televizní reklamě. Jak na tebe působí tento mediální zájem? Televizní reklama byla ještě před Olympiádou. To bylo nějak na Vánoce, se to točilo. Mediální tlak teďka po olympiádě je celkem velký. I jsem to jako nečekala, že to takhle jako přijde, ty mediální ty rozhovory a normálně lidi mi psali, a jim pošlu kartičky a různé věci z olympiády. Ten zájem je skutečný, to jsem nečekala. Je ten mediální zájem příjemný, nepříjemný? Jak to vnímáš? Jako po příjemné stránce se to může vzít. Záleží, jaké otázky mi vždycky řeknou. <laughs> ale vždycky ráda odpovím na všechno, takže... Opravdu na všechno, tak jaká byla zatím teda nejvíce nepříjemná otázka? Když se vrátím do minulosti, tak to bylo na mistrovství světa v Japonsku, ještě u osmnáctky. A měli jsme okolo 50 střel, dali jsme nula gólů, a otázka zazněla, proč jsme nedali gól z těch 50 střel. A to jsem se trošku složila a odešla jsem. <laughs> tak já budu pokládat příjemnější otázky a vážím si tvoje přítomnosti. Neodcházej, prosím. Jak se připravuješ na maturitu? Tak snažím se připravovat učit se každou volnou chvíli, kterou mám. No je to těžké, jako zkouším to nějak to zvládat a uvidím, jak se to povede. Jsi ve čtvrtém ročníku. Už jsi měla možnost v rámci praxí projít několik oddělení. Která odbornost v naší nemocnici tě nejvíce zaujala? Určitě chirurgie, co se týče práce kolektivu hlavně. Tam jsem si to velmi oblíbila, takže to bych vyzvihla určitě. Kdyby náhodou si tady někdy pracovala, byla by to právě chirurgie C, kdyby si chtěla mít místo? Stoprocentně. <laughs> Když jsi vybírala, kam půjdeš na střední Školu, proč jsi vybrala právě zdravku. Co tě k tomu táhlo? Jaká je tvá motivace vlastně se v životě v tom pracovním životě ubírat trochu tímhle směrem? Tak hlavně těch sestříček je málo v dnešní době. A ta práce se mi tak líbila, a nahrávalo mi to dokonát, že tady jsem hrála ten hokej, takže jsem to měla tak všechno poblíž. Jak jsem chodila na tu praxi, nebo teď chodím na tu praxi, tak se mi to hrozně líbí. I když jsme měli tu souvislou praxi tak když jsme s těma sestřičkami jenom a jak nám pomáhají, vysvětlují všechno, což bylo úplně super a hrozně mě to bavilo. Dokážeš zmínit něco konkrétního třeba, u čeho jsi byla ráda, že ti to bylo vysvětleno nebo že tě k tomu pustili, že jsi to mohla vyzkoušet na té praxi? Asi sádrování. Jednou jsem si to mohla vyzkoušet, udělat si sádru, což za to jsem byla hrozně ráda, protože jsem ani moc jako nevěděla, jak to chodí a takže to tak mohla vyzkoušet. Podařilo se ti to? Ano, podařilo. Pacient se uzdravil? Asi jo. Sáry už si tu několikrát zmínila, jak jsou náročné časově tvé tréninky, jak je časově náročné se připravovat na maturitu. Co volný čas? Máš nějaké koníčky a najdeš si čas i sama na sebe? Teďka se hodně věnuju škole, ale když jsme v té sezóně, tak prakticky... Nemám moc volný čas sama na sebe. Maximálně asi vždycky o víkendu, v neděli, kdy si třeba půjdu někam na procházku do lesa nebo někam, ale to je tak všechno. Kdy jsi byla naposledy třeba v Kyně? V Kyně, tak tři roky zpátky. Jak pečuješ o své zdraví, o své tělo? Tak snažím se disky regenerovat, hlavně po tréninkách. A potom celém dní, když sedím ve škole, pak jdem na praxe, pak ještě trénink, takže se snažím večer nějak jako regenerovat. Třeba mi pomáhá studená voda ve vaně, třeba, nebo let si tam dát, takže to mi pomáhá na svaly. No máš ten led hodně ráda. A, to je pravda. A kde se vidíš do budoucna, jak v hokeji, tak profesně? Do budoucna tak plánuju to Švédsko, uvidím, jak dlouho tam zůstanu, určitě chci, nebo chtěla bych, nebo přála bych si dostat se na druhou olympiádu. Ohledně práce ve zdravotnictví bych se určitě chtěla pohybovat, pokračovat v tom nějakým způsobem. Možná bych i si dala třeba po roce, po dvou přihlášku na nějakou školu a určitě bych to chtěla spojit se sportem. S nějakou sportovní odborností nebo odbornost? Jo, třeba fyzioterapeut by mě bavil, prostě abych mohla zůstat nějak u toho sportu. To mám radost. Tak doufám, že se tady za náma vrátí, že, že se ještě budeme potkávat v reálu v Setinské Nemocnice. Určitě budu. Proč se něčemu říká mám v tom hokej? Co tím chtěl básník říct si touhle frází? Asi, že to je takové, ty věci jsou někdy takové chaotické. Jak na ledě, tak nějaké prostě okolnosti, no, jsou chaotické. V životě? V životě, ano. Máš v něčem hokej? Mm, tak někdy ve škole mám hokej v něčem nějakých věcech, ale ale asi ne, takhle mám nějak jako vím, co chci do budoucna, nemám hokej v životě. Máš nějaký tip pro posluchače takhle na závěr, nějakou inspiraci? Tak asi bych, když se zaměřím na ten hokej, asi bych chtěla, co budou začínat třeba nějaké malé holčičky nebo i kluci, aby nevzdávali ty svoje sny, že se třeba něco nepovede, jak ve škole, tak ve sportu. Prostě ať zatím jdou i když budou, samozřejmě budou mít klacky pod nohama, to je vždycky, nebudou mít vyčistěnou cestu, ale ať to prostě nevzdávají a hlavně musí mít tu podporu správnou od rodičů, od učitelek a aby ty školy jako těm sportovcům nebo těm dětem to nebrali ty sny. To bylo moc pěkné zakončení našeho rozhovoru. Sáry, děkuji za návštěvu a Já za taky podcast. moc děkuji.